Kuželová štípačka domácí výroby se skládá z pojízdného podstavce, elektrického motoru, reverzního přepínače a vlastního štípacího kuželu. Délka životnosti kuželu závisí na kvalitě materiálu, z kterého je vyroben. Doporučené otáčky motoru 900 až 1400 za minutu. Elektromotor o síle 3 až 5 kW. Při srovnání kuželové štípačky s hydraulickou je kuželová rychlejší. Co se týče bezpečnosti práce, nesmí přijít ruce nebo části oděvu do styku s kuželem. Nutné jsou rukavice a ochrana očí. Vlastní štípání probíhá zaříznutím spirálovitě vysoustruženého kužele. Jedná se o závit, který se zařezává do dřeva a rozšířením do klínu dřevo roztrhne.